dire svolto di quel teatro. Perché si se vuoi niente da fare? Mi sembra accesso da zona, ma chi sta? Guarda qua. Perché te lo fate? Perché te sono spesciure? Vabbè, le cose che prima si diceva di Ahoj! Čau! Tak Davide, uveď to! Co říkal? No Davide, uveď to, ne? Zahrajem si zápas Kájo. No, tak... správně, jo. Dobrá volba. Ty jsi to vyvolal, tak... Jo, já jsem to... jsem vůbec nečíkal tohle. Dělej srandu ze mě, tyho. Tak vás teď vítám všechny u prvního zápasu online, kde bude hrát Kája. Kde bude hrát Kája s Honzou Hlaváčkovým. Byl to vlastně výherce Honza Hlaváčku, který uhodl vítězství Káji mezi zápas mezi Kájou a Sašou. 6-1. Já nejsem tak vysoký, no, já hrozně to nízko, jsem nízký, no. Takže já bych to asi moc už nerozváděl. Takže začíná zápas mezi Honzou a Kájou na 11 hraných legů, to znamená na 6 vítězných. Tak snad to bude krásný zápas, myslím, že jsou oba dva dobrý hráči. Tak si to jdeme uvidí všichni. David neměl na cvičenou žádnou zem, já bych to urychlil, jdeme na to, Honzo, pěknou hrou, a se daří. Jdeme na to. Na střed bude začínat Honza Hlaváček. Ano. Vyzývatel. ~25 zelený. ~25 zelený. No. ~25 zelený. ~25 zelený. ~25 zelený. Bůl. Karliku, ať to lítá, ať se dazí, chlape. Začínou pěknou hru, makáme. Začíná Kája Sedláček, zlej Kája. Děkuju. Henryku, hezkou hru. Ano, taky, ať se dazí. Jedno sto. ~140. ~140. ~140. To.
137. Zavřeno první šipkou. Hezky. Krásný. Děkuju. Sto čtyřicet. Osmdesát jedna. Sto sedmdesát sedm. Sto čtyřicet. Sto. Padesát jedna. Zavřeno druhou šipkou. Zlejkajč. Hezký. Čtyřicet pět. Jedna, osm, nula, 180. Hezký Honziku. Děkuji. 140. 125. 43. 60. Devadesát osm. Sto. Třicet. 1, 8, 0, 80.
Krásný, Honziku. Děkuju. Jedno z toho. Sto dvacet pět. Padesát osm. Čtyřicet. Sto třicet jedna. Devadesát sedm. Zavřeno druhou šipkou. A nedá. Krásný lek. Děkuju. Sto čtyřicet. Devadesát devět. Sto. Sto čtyřicet. Devadesát sedm. Jedno sto. Šedesát čtyři. Jedno sto třicet. Šedesát. Zavřeno třetí šipkou. Ne, triček. Jo, jo, děkuju. Pěkný otiku. Nebude pauza, že ne po pěti ligách, abych se napil. Jako myslíš toho večera? Balíme, jo. Patnáct vteřin. Dobře. Můžem. Dobře.
58. Šedesát. Sto. 46. 60. 180. Zavřeno třetí šipkou. Krásná lásky. Padesát čtyři. 170. Krásný. Díky. 43. 81. 100. 137. 96. 93. 94. 4. Zavřeno první šipkou. Děkuji. Devadesát šest. 85. 125.
180. Sto čtyřicet. Padesát šest. Zamřenou druhou šipkou. Já musím. Nějaký hustý, to je, děkuju. Jedno 140. Sto 23. Osmdesát čtyři. Sto. Sedmdesát pět. Taky se rozhodujeme. Sto. Zavřenou první šipkou. Osmdesát pět. Máme 93. Jedna, osm, nula, 180. Sto čtyřicet.
68. Zavřeno druhou šipkou. To smrdělo mečí dár, Honzíčku. Jo, hezký Karlo, tak ale... jsou to... Karlo, jsou to nervy, znáš to? A se daří. A se daří, jeden, taháme. Jeden. Devadesát čtyři. 59. 134. 100. 101. Další meč dár.56. Oh no. 3. šipkou, vole. Vole, druhou, jednu mám v ruce ještě. Druhou, no, ty jsi jenom nekřičel, vole. My jsme říkali, no, protože se vám to chcem ukázat. Pacoš, kámo. Tak kamaráde, no, tady musím přímě schodit telefon a pogratulovat. Fantastická práva. Karlíku, děkuju.
hra, gratuluju, bylo to fakt nádherný. Ale těšil jsem se, Káro, na to. Tenhle zápas měl jako kule, doslova kule a prostě to bylo, fakt to bylo super. Hele. Gratuluju ještě jednou a ještě si tě najdu, vole. Budu rád, Káro, já ti fandím, známe se, obdivuj tě. Mám rádo, že mi to sedlo. Má krásný zápas. Když došlo na ty kule, tak už jsem vás teda odpojil od toho streamu.
Jsme v živém vysílání, dámy a pánové. Víc. Jako první hráč na terči Saša Mašek. Jako druhý hráč Kája Sedláček. Držíme jim palce a hezkou hru. Out. To je stejné místo. Out. 25. Kdo zápasu začíná s Saša Mašek? Game on. Jedno 140. Šedesát. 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 Čtyřicet jedna. Padesát pět. Jedno 140. Padesát sedm. Kájovi zbývá 120. Osmdesát dva. 60. Kájovi zbývá 38. Zavřeno první šipkou. Stav 1-0 pro Káju a začíná Kája Sedláček. Jedno 100. 26. 81. 100. 41. 85. 137. 1-140. A už zbývá 142.
102. Sašovi zbývá 150. Devadesát osm. Kájovi zbývá 40. Dvacet. Sašovi zbývá 52. Zavřeno druhou šipkou. Stav 1-1. Třetího letu začíná Saša Mašek. Šedesát. Jedno 140. Čtyřicet čtyři. Šedesát. Šedesát. Je to 121. Šedesát. Jedno 140. Třicet. Kájovi zbývá 40. Třicet pět. Sto čtyřicet. Kájovi zbývá 5. Jedna. Sašovi zbývá 107. Devadesát jedna. Kali zbývá 4. Dva. Bonus. Saša 16, konec. No score. Nevyužit. Kajus bývá dva. Ček první šipkou. Stav 2-1 pro Káju Sedláčka. Do čtvrtýho ligu začíná Kája Sedláčku. Sto 25. Jedno 140. Jedno 100. Jedno 100. Devadesát šest. Šedesát.
119. Šedesát. Kájo zbývá 61. Zavřeno třetí šipkou. Stav 3-1. Do dalšího legu začíná Saša Mašek. Čtyřicet. Šedesát. Jedno sto. Jedno sto. Jedno sto. Jedno 140. Jedno 100. Devadesát jedna. Sašo, zbýváš 161. Čtyřicet tři. Kájo zbývá 110. Padesát osm. Sašo zbývá 118. Padesát osm. Kájo zbývá 52. 36. Saša má dokonce 60. 40. Kávy zbývá 16. Ček první šipkou. Stav 4-1. Do dalšího letu začíná Kája Sedláček. Jedno 137. Osmdesát pět. Jedno 137. Jedno 140. Devadesát devět. Jedno 100, tady mi zbývá 128. 92. 136. Kájovi zbývá 36. 27. Sašovi zbývá 40. 3. Zavřeno třetí šipkou. Tak 4-2 a do sedmého lechu začíná Saša Mašek.
60. Jedno 100. Jedno 140. Osmdesát pět. Jedno 140. Sto 37. Sašovi zbývá 161. Šedesát pět. Padesát devět. Takže už zbývá 96. Padesát šest. Kaju už zbývá 120. 100. Sašo už zbývá 40. Zavřeno pevní šipkou. Stav 4-3 pro Káju Sedláčkovýho. A do 8. leku začíná Kája. Jedno 100. Jedno 140. Jedno 100. Šedesát. Devadesát sedm. Jedno sto. Šedesát. Padesát pět, Kaju zbývá 144. Devadesát pět, Sašovi zbývá 146. Devadesát sedm. Kaju zbývá 49. Zavřenou třetí šipkou. Asi teda. Přátelé, stav 5-3 pro Káju Sedláčkovi a čas našel. Jedno 100. Šedesát. 140.
Jedno 100. Šedesát dva. Jedno 100. Osmdesát pět. Čtyřicet jedna. Sašu zbývá 114. Devadesát čtyři. Šedesát. Sašu jí zbývá 20. Zavřeno první šipkou. Stav 5-4. Prokáju sedláčkovýho, který začíná do dalšího legu. Šedesát. Čtyřicet jedna. Jedno sto. Šedesát. Jedno 140. Jedno 100. Jedno 177. Čtyřicet pět. Kaju zbývá 24. Osmnáct. Sedmdesát devět. Kaju zbývá 6. Utek, jo, zavřeno třetí šipkou. Vítěz Kája sedláčku 6-400. Klika je na mé straně. Gratuluju. Co se třeba toho vyspovídat? Chtěl bych říct, že to bylo hrozný, ale s dobrým výsledkem. Já bych chtěl říct, že to bylo hrozný s hrozným výsledkem. No, máme se na co těšit příští týden, no, bude to zajímavý. Moc zajímavý. Já si myslím, že je strašně zajímavý. Sašenko, nic ale tomu nemám co říct. Saša teda slibuje, že začne trošku házet a trénovat, samozřejmě já trošku se zlepší, protože jinak příští týden tak už nemusí hrát, že to je jasný, ale dáme mu tu možnost ještě. Tak zdravím, platěte a příští týden na novo a už se těším. Já se těším na novýho soupeře. Příští čtvrtek ve 20.00. To bude zase jízda. Tak zdáme. Tak papiny, mějte se pěkně. Ahoj. Právě. Díva, já jsem spocený.